dalším knihomolům a vítám vás u Týdny s knížkou. A jak vidíte, tak jsem tady dneska dělala takovou přestavbu pokoje. Ještě, že to nevidí mamka, ta by mi dala. Protože těch knížek je tolik, že jsem si říkala, že takhle to bude přehlednější. A doslova jsem teď obklopena knihami, což je teda velmi příjemný pocit a užívám si ho. Ale tohle video bude asi dlouhé, protože těch knížek je hodně. Hodně, hodně. A musíme každou z nich kousek po kousku projít. Takže doufám, že si to užijete společně se mnou. Uvařte si nějaký dobrý čaj, jak jsem to udělala i já. Uvařila jsem si Magic Moments od TK, ne? A uvařila jsem se teda jako rovnou takhle velikánský hrníček, který nejčastěji piju večer, když se koukáme na Walking Dead. Ale takhle k tomu natáčení takhle, taky bude úžasný. A ještě když jsme teda u toho občerstvení, tak jenom rychle bych pro vás měla tip. Ne, nemám žádnou spolupráci takhle, že bych, ale opravdu jako z čistého svědomí vám chci dát tip, co můžete masat u čtení. A nebo takhle třeba u sledování mých videí, i když oni jsou tak dlouhé, že to byste asi snědli úplně celý ten balíček. Nicméně, v Lidlu teďka mají americký týden a my jsme poprvé vyzkoušeli tady tyhle sušenky. Jsou čokoládové, jsou to kukýsky a jsou naprosto výborné. Takže, přátelé, na začátek, jestli máte rádi čokoládu, tak vyzkoušejte tady tyhle sušenky, protože já ze sušenek vlastně jím každé ráno ty bebe sušenky, takové ty minus 30% cukru, čokoládové. A jinak vlastně nic, jenom čokoládu, protože čokoládu fakt miluju. Ale tyhle kukýsky jsou boží, takže pokud budete mít chuť dát si něco dobrého, jakože já věřím, že ano. A pokud nemáte rádi sladké, tak máte velké štěstí, mimochodem. Ale počítejme s tím, že ano, tak si zajděte do Lidla pro tady tyhle sušenky, protože jsou výborné. Nejen ke čtení, nejen ke sledování třeba toho Walking Dead, ke všemu. Tak a já myslím, že se už můžeme pustit do toho. Proč se mi to tady tak nahromadilo? Určitě za to může i to, že pořád nemám, bohužel, ale pracuji na tom ode dne ke dnu, ale pořád nemám vymyšlený ideální time management, jak zvládat všechno, co chci a všechno, co potřebuju a všechno, co mám ráda, protože škola, to je jedna kapitola a já do toho mám hrozně moc koníčků, které jsou náročné na čas, nebo v podstatě tři hlavní koníčky, ale každý z nich je strašně náročný na čas. Takže opět, pokud byste měli nějaké tipy, jak třeba k učení, tak k organizaci času, jak všechno zvládat, tak mi napište. Protože já mám vlastně knihánkov, což jako samo o sobě YouTube bere neuvěřitelně moc času, jakože fakt hodně. Ať už beru přímo, nevím, jen čas, který strávím nad odpovídáním na maily, to jsou jako hodiny. A ještě to natáčení, no to je jedno, nebudu vám teďka s tím motat hlavu, ale jsou to desítky hodin, možná i stovka týdně, no stovka ne, to ne, ale desítky hodin týdně určitě. Plus, že o čtení, což se tak nějak doplňuje s tím YouTubem a pejsci, což je taky pár hodin denně, takže já úplně nevím, jak to poskládat, protože se ani jednoho nechci vzdát, ani jedno nechci nějak omezovat, školu nechci šidit, takže pořád na tom pracuju. A věřím, že to bude lepší. No ale protože právě skrz tu školu a všechno ty úkoly, tak jsem ten týden s knížkou vlastně neustále odkládala, tak ho natáčím až teď ve fázi, kdy těch knížek je vážně hodně. Takže uvidíme, jak to bude příště. Na jednu stranu já miluju tady tahle videa plná knížek a ještě když jsem takhle obklopená knihami, ale na druhou stranu, kdybych to točila po menších časových úsecích, tak bych toho měla méně, tudíž by ta videa ani nebyla tak dlouhá a možná přehlucující pro vás, protože chápu, že to možná pro vás bude docela obtížné sledovat tohle video s tolika knihami a prostě wow, ale to nevadí, už se to stalo, už jsme tady, už tady mám knihy, už neodejdu a odejdu, až vám to všechno povím. A já myslím, že můžeme začít. Jenom poslední informační věc, já vím, že vás dneska asi přehlcuju, omlouvám se. Tenhle sešit jste už asi možná někde viděli, já mám pocit, že jsem ho někam dávala. Je to sešit, kam si píšu svoje postřehy ke knihám. Ale protože já celkově nemůžu říct, že se na tom zakládám, ale víte, že moje videa jsou dlouhá, jsou nestříhaná, jsou povídací, jsou z mé strany taková dosti otevřená, až jako moc, asi. Tak
Já si to nějak nepřipravuju a dělám to spontánně, a velmi spontánně, nepřipravovaně, ale rozhodla jsem si, že si budu psát nějaké poznámky ke knížkám, co čtu. Když je tam třeba nějaká věc, kterou bych ve videu chtěla zmínit, ale já se svou děravou hlavou, s hlavou plnou děr, na to zapomínám, takže občas možná kouknu takhle do sešitku, jenom jestli jsem vám řekla zhruba všechno, co jsem chtěla, ale opět je to takové velmi, velmi nezávazné a jenom tak, že se občas podívám, co jsem si to k té knížce poznamenala. Tak, ale teda už oficiálně jdeme na to. Ukážu vám dneska dvě dočtené knihy, jednu rozečtenou, ale skoro dočtenou knihu a hromadu nových knih, no, jako vždycky. Tak, dobrý, svíčka hoří a my teda můžeme jít na to. Jako první jsem přečetla knížku Návrat na Moonlight Plains, na kterou jsem se moc těšila, protože Barbara Hannay je moje oblíbená spisovatelka a nejenže mi sympatická jako člověk, ale líbí se mi její knížky, protože píše neuvěřitelně elegantně. Myslím si, že slovo elegantní k Barbaře sedí, její knížky skvěle vystihuje. Je to taková klasika, takový krásný román pro ženy, kde se prolíná současnost s minulostí, jak už je u Barbary zvykem, tak druhá světová válka. A Austrálie teda, Austrálie, knížky se odehrávají v Austrálii. Takže my se tady ocitáme v současnosti, kde je taky taková docela dosti výrazná linka, romantická, která, jak už to u mě bývá, mě bavila trošku míň než ta z minulosti, ale tak nějak se to krásně doplňovalo, proplétalo a na konci to spolu hodně souviselo a právě jedno velké, nebo spíš víc těch tajemství z té minulosti prosákly do té současnosti a nějak se to jako nadále řešilo. Tahle knížka v originále vyšla už v roce 2014, u nás v Česku u Baronetu vyšla letos v roce 2017. Máme teda dvě linky, první linka je rok 2013, kdy se setkáváme se starou paní Kitty. Jejíž příběh právě za mladých let je v té druhé lince. Ona žije v pečovatelském domě a v podstatě se snaží svého vnuka Luka dát dohromady s dívkou Sally, která tam chodí zase za svojí babičkou. A u té Sally bylo naprosto super to, že ona měla adoptovanou Fenečku z útulku. Jess, Fenečku jménem Jess, takže to se mi hrozně líbilo, protože autorka má prostě ráda pejsky a ještě takhle adoptované pejsky, takže u mě samozřejmě pro Irču jsou to plusové body, ale to jen tak na okraj. No a Luke rekonstruuje, ten vnuk té Kitty rekonstruuje farmu, na které Kitty žila, když byla mladá. A právě na té farmě se ocitáme i v té druhé časové lince, v té minulosti. V roce 1942, kdy je tam tehdy mladičká Kitty vlastně dána za trest v podstatě, ale to se dočtete až v té knížce, proč přesně tam byla. Ale samozřejmě tam jako v tom vnitrozemí, v Austrálii, to bylo za té druhé světové války vlastně bezpečnější, protože Austrálii... Dobře, Austrálie se bála Japonců a v tom vnitrozemí taky ty byla taková schovaná, ale v podstatě nebyla, protože se jednou poblíž té jejich farmy zřítí letadlo, kde teda nebyli Japonci, ačkoliv se toho Kitty napřed bála, ale byly tam dva Američané, Ed a Bobby, kterým teda Kitty se rozhodla, že pomůže a začne tam příběh. Já musím říct, že v tom mládí Kitty, v té lince z té druhé světové války, mě to hodně překvapilo, protože já jsem celou dobu žila s tím, že tak nějak vím, kam se ta knížka bude, prostě o čem bude, kam bude mířit, co se tam bude řešit a nakonec to bylo úplně něco jiného, což mě fakt hodně překvapilo. Ale v tom dobrém slova smyslu, mně by se teda líbil i ten původní scénář, ale tady tenhle byl taky super. A hlavně říkám, fakt mě to překvapilo, bylo to úplně jiné, než jsem očekávala. Ale rozhodně ne méně dobré. Ta současná linka byla taková místy na mě možná až moc romantická a moc taková sladká, ale jako jo, je to román pro ženy, je to romantika, romantika je i v té lince z druhé světové války, ale ta mě přece jen bavila pořád víc, protože tam kromě té romantiky byly i další věci. A teď nechci říct, že v té současnosti by nebyly, ale já to tak prostě mám asi skoro vždycky, že mě ta minulost baví o kapet víc.
Takže jo, byla to na jednu stranu taková trošku jako cukrovinka, ale mně se to líbilo. Dvě věci, potažmo tři, mě v té historické lince hodně rozesmutnily, že mě jako přímo chytly za srdce a tak nějak mě jako zasáhly. Takže, jak už jsem říkala, překvapil mě ten příběh poměrně hodněkrát a občas to i zabolelo, no. No. Co se mi ještě líbilo na téhle knížce, tak je určitě to, nevím, jestli to tady teďka zrovna najdu, ale poznámky pod čarou, poznámky, počkejte, já to zkusím najít, od redaktora českého, který tam vysvětloval, jak už historické souvislosti, nebo třeba různé historické osobnosti, a tady to třeba vidíte možná, tady dole, tak malými písmenami. To se mi moc líbilo, tady tyhle poznámky, protože zaprvé, když třeba tam byla vysvětlena ta historie, tak člověkovi to jako tak víc docvaklo, anebo tam byly vysvětleny souvislosti z jiných knížek od Barbary Hannay, protože ona, já jsem to netušila, ale ona svoje knížky má vlastně všechny, nebo velkou část propojených. Ona ráda píše o různých rodinách z Austrálie, a třeba tady v téhle knížce byly narážky na něco, co se stalo zase v jiných knížkách, a oni to tam právě krásně vysvětlili, takže člověk netápal a byl v obraze. Já bych tady tuhle knížku chtěla určitě strašně moc doporučit všem lidem, kteří mají rádi to stejné, co já, to znamená proplétání dvou časových rovin a ještě třeba druhou světovou válku. Je to čtení pro ženy, je to romantika, ale za mě je to úžasné a Barbara fakt patří mezi takhle v této kategorii ženského čtení, mezi mé nejmilejší autorky. A knížku bych rozhodně chtěla teda takhle tohle cestou doporučit. Stejně jako ta Utajená léta, ta jsem taky četla, ta se mi taky moc líbila. Kdybych se musela rozhodnout, co se mi líbilo víc, tak to teda jsem si naběhla, protože sama nevím. Obě se mi líbily strašně moc, možná tady tahle ještě o kapet víc, ale říkám, obě jsou výborné a doporučuji. No vidíte, už jsem tady, bych zrovna zapomněla třeba na tu adoptovanou Fenečku, nebýt toho sešitku, což by byla strašná škoda, no, že jo. Tak a teď teda, že to byl návrat na Moonlight Plains, a teď úplně změníme žánr. Protože tady mám knížku Beze stopy, a což je knížka, kterou vám tady ukazuju jako nový přírůstek. To za prvé, takže je to novinka u mě v knihovně, u nás v knihovně, ale zároveň já už jsem ji přečetla, takže ji tady mám už jako dočtenou, takže takové dva v jednom. A můžu to teda i ohodnotit. Já jsem se na tohle knížku hodně těšila, protože mě podle anotace zaujala. Zněla tajemně, záhadně a přesně taková byla, a musím říct, že mě nesklamala. Ačkoliv jsem si párkrát myslela, že jo, tak ne. Abych to uvedla na správnou míru, tak tahle knížka je horkou novinkou, jak u nás, tak v zahraničí. I v originále vyšla v roce 2017. Odehrává se v Anglii a máme tady hlavní hrdinku Hannah, která je úspěšná, všechno se jí daří, v práci čeká povýšení. Jede tak celkem jako na kariéru a co se týká soukromého života, tak má přítele, kterého má ráda, a tak je pro ní velkou ranou, když zjistí, že už ho nemá. Ona se totiž po jedné služební cestě vrací zpátky domů a zjišťuje, že její přítel jménem Matt odešel. Zmizely z domu všechny jeho věci, všechno, co kdy koupil, tak je pryč, takže ona je naprosto v šoku, nečekala to, hlavně vůbec neví, co se děje, proč odešel, nebo jestli to byl nějaký násilný čin, i když to tak nevypadá, protože opravdu všechny věci, které ten Matt kdy koupil, tak zmizely, což je zvláštní. A ona vůbec neví a rozhodne se, že to vypátrá a že zjistí, co se stalo a hlavně proč odešel. Ta knížka je vlastně hrozně psycho, protože když si představíte, že se ocitnete v roli té Hannah, tak to je naprosto šílené, když ani v mobilu prostě všechny společné fotky, všechny konverzace, všechno na Facebooku, co bylo spojené s tím člověkem, je pryč. To je fakt psycho představa. A to se mi hrozně líbilo. Ono potom, jak ta knížka pokračovala, tak já jsem si říkala, tak to je škoda, to asi bude spíš psychologické drama. Ale nebylo to tak. Na konci se fakt z toho vyklube mrazivý thriller, který pracuje s takovou nečekanou pro mě pointou, nebo možná spíš ani ne tou pointou, ale tím
jedním prvkem, co v knížce byl použit, protože s něčím takovým jsem se ještě nesetkala a upřímně si myslím, že se o tom moc nemluví. Potažmo o tomhle scénáři přímo v těchto rolích, ale už nemůžu víc říkat, ale jako naopak jo, ale takhle zase tak ne. Takže mě to překvapilo. A líbilo se mi to, že to tam bylo takhle zařazené. Jinak autorka je Angličanka, ona vystudovala tvůrčí psaní, živila se dlouho jako učitelka a teď teda píše a má dvě děti. Líbilo se mi to. Taková fakt ta tajemná, záhadná atmosféra, kdy ta Hannah je v domě a teď vlastně všechno, co s tím jejím přítelem souviselo, zmizelo, ale najednou se tam třeba začne, objevovat, ona začne cítit jeho parfém. Je to fakt takové mrazivé tady z tohoto hlediska a ať říkám, bylo to místo takové trošku až hodně psychologické, tak fakt to byl mrazivý thriller. Kdyby někdo řekl, že to je zvláštní knížka, tak na jednu stranu s tím člověkem budu trošku souhlasit, protože ona fakt zvláštní byla, ale asi v tom nejlepším slova smyslu. A mě úplně ze všeho nejvíce líbil konec. Samozřejmě nemůžu opět komentovat, ale ten konec, myslím epilog, tak ten to byla nejlepší část knížky za mě. Jinak já tady teda v tomhle výtisku jsem měla tiskařskou chybu, nevím, jestli je to tak všude, nebo jenom třeba u pár kusů. Kdybyste se s tím náhodou taky setkali, tak právě před tím epilogem se cca necelých 10 stránek jako znova opakuje, že jsou v té knížce dvakrát. Tak se nelekněte, protože já jsem napřed byla taková trošku zmatená. Stačí to přeskočit přímo k tomu epilogu a pak prostě tu knížku dočíst. Nebuďte zmatení. Ale je možné, že to tak nemají všechny knížky. Já myslím, že asi spíš ne, než ano. Takže bez stopy. Za mě teda velmi příjemná knížka, velmi, velmi dobrý thriller. Jeden z nejlepších thrillerů, které jsem letos přečetla. A doporučuju. Já tady fakt tady tyhle dvě knížky doporučuju, ačkoliv každá je pro asi jinou kategorii čtenářů, pokud teda nemáte takové pomíchané žánry jako já, ale obě dvě se mi strašně líbily a doporučuju je, takže si je přečtěte. No a teď je ještě čas ukázat vám, jakou knížku aktuálně čtu. A jakou teda už můžu okomentovat, protože jsem skoro na konci, ale úplně ten konečný názor rozvinutý bych vám chtěla říct spíš až příště, u dalšího týdne s knížkou. Já vždycky miluju ten pocit, když dočtu knížku a můžu si vybrat novou, kterou budu číst. Je to super. Je to super, je to takové mrazení v zádech, že vlastně je teď na mě, jaký příběh si vyberu. A mám to hrozně ráda, i když je to občas těžké, protože když těch kandidátů máte víc, jakože v mém případě jsou to třeba desítky knížek, potažmo stovky, když vezmu v potaz celou knihovnu, tak je to super. A já jsem si teda jako další zvolila knížku od Nicholase Sparkse Útěk do samoty. Já mám Nicholase Sparkse moc ráda jako autora. Jeho knížky jsou takové odpočinkové, ale zároveň reálné v tom smyslu, že mě většinou zdrtí. Takže si to možná trošku jako odporuje, že na jednu stranu jsou odpočinkové a na druhou stranu většinou zdrcující. Ale je tomu tak, prostě miluju tu atmosféru, kterou má v knížkách, takovou tu atmosféru Ameriky. Takové té hezké Ameriky a ideální Ameriky, ve které bych klidně chtěla žít, tedy bylo by se mi to bydlet v nějakém takovém malém městečku, kde se vlastně každý z nás každým a mít kolem sebe krásnou přírodu a tak nějak žít tím americkým klidným způsobem. Tím klidným způsobem, jo, ne ve velkém městě, business svět, to vůbec ne, ale ta místa, která jsou v knížkách od Sparkse, jsou mi blízká. Takže tak, Útěk do samoty. Já jsem na straně 272, takže mi dokonce chybí zhruba 50-60 stránek, takže pokud mi nezbude osud nakloněn a zvládnu nějak školu, tak jakože rychle. A další věci, které ještě musím udělat, tak bych tuhle knížku klidně strašně ráda dočetla. A už jsem skoro na konci, ale i tak bych vám úplně povídání o téhle knížce chtěla až příště, všechno vám říct. Nicméně, já si myslím, že je to asi jeden spíš z těch slabších Sparksů, ale říkám, Sparks je super v každém případě, takže doporučuju, ale když to vezmu plošně, tak tahle knížka si myslím, že patří spíš mezi jeho trošku slabší, protože když to tak řeknu, tak ono se tam v podstatě nic neděje. Hlavní hrdinka má syna, který je vlastně nepostižený, ale má problém z řečí. On prostě špatně mluví, špatně chápe a ona
teď ten život zasvětila tomu, že prostě s ním trénuje, že se o něho stará. A jednou má autonehodu, ta maminka, a seznámí se s hasičem Taylorem, zamilují se do sebe a potom to nějak pokračuje. A za mě je to takové hodně poklidné, prostě fakt klid, klid a pohoda a nic moc se tam jako neděje, i když teďka už tam nějaké náznaky jsou, takže uvidíme, jak to změní samotný konec, ale tuhle knížku bych fakt viděla spíš jako takovou velmi poklidnou, odpočinkovou, takový psychologický román pro ženy. Za mě jsou o Sparks se i lepší, třeba ještě změním názor, ale myslím si, že tohle už asi zůstane konstantní, ale Sparks, prostě Sparks za mě je vždycky super, ačkoliv u něho můžete najít lepší knížky a trošku slabší knížky. Ale i když patří do té druhé kategorie, tak Sparks je Sparks. Takže příště vám povykládám více o tady téhle knížce a jak už jsem říkala, bylo by super, kdybych ji dneska mohla dočíst. No a teďka se podíváme na nové knížky. Tady mi spadla panenka, o které taky budu za chvilku mluvit. Podíváme se na nové knížky, kterých je hodně, a potom si ještě dáme soutěž. Tak jak vidíte, proběhla tady opět menší úprava, když jsem si ještě jednou pročítala všechny anotace a všechno, abych tak věděla a osvěžila si, na co jsem třeba zapomněla. A začala bych knížkou, která je pro mě ze všech tady těchto knížek asi taková jako největší srdcová záležitost a kterou bych jako tady tak chtěla zpropagovat nebo doporučit. Já když se koukáte na moje videa, tak jsem strašně ráda, když mi třeba napíšete, že jste si díky mně koupili nějakou knížku nebo přečetli nějakou knížku, která se vám líbila. A rozhodně to není můj cíl vás připravovat o obsah peněženky, i když vím, že to tak je. Za to se omlouvám, vždycky u lákačky mi píšete. Já vím, já to znám sama, protože knížky jsou drahé a když je člověk knihomol a fakt je sbírá, prostě je sbíratel knížek, tak ty částky jsou velké. Stejně jako třeba částky na veterině, ale to je zase třeba jiná kapitola. Nicméně, mým cílem vážně není to, abyste kvůli mně přišli o všechny peníze, které máte, ale tady tuhle knížku, kterou vám teďka ukážu, tak bych na vás chtěla tak trošku jako apelovat, abyste si ji koupili. Nebo aspoň pokud máte rádi pejsky, tak abyste si na ní našetřili a koupili si. Já jsem ji koupila minulý týden, když mi skončila škola, tak jsem šla do Dobrovského, protože jsem potřebovala nějaké složky na předměty, kam si dávám papíry, které si potom následně budu asi nechávat svazovat ve škole, ale to až v prosinci. No a šla jsem do Dobrovského a právě jsem na tuhle knížku narazila. Někdo z vás mi na ně už posílal odkaz a já se teď moc omlouvám, že si nedokážu vzpomenout kdo, ale někdo mi už posílal odkaz, takže já jsem k té knížce hned běžela a koupila jsem ji. Takže pokud bych někdy mohla vás jako nějak tak zneužít, abyste si něco koupili, tak je to tahle knížka, jmenuje se to Sepse mě baví svět. A když si ji koupíte, tak přispějete na pejsky, na opuštěné pejsky. Nevím teďka přesně kam to jde, jestli na nějakou organizaci nebo na nějaký psí útulek. Tady je napsané koupí knížky, přispějete na záchranu pejsku, kteří neměli tolik štěstí jako její hrdinové. Ta knížka stojí 299 korun, není moc baculatá, je taková tenučká, ale nádherná. Nejen takhle přímo obálka, pejsek v obleku, každé očičko jiná barva, ale je krásná i uvnitř. Je tam mnoho fotografií, mnoho obrázků. Fakt jako je to překrásné jen tak tou knížkou listovat a kochat se. Já bych tady tuhle knížku vážně takhle, já ji budu brzo číst, ale už teďka vím, že to bude moje srdcovka a hlavně ten její koncept je mi velmi blízký a ráda podporuji tady tyhle věci. A když můžu a mám přímo YouTube o knížkách, tak bych si to strašně vyčítala. Takže prosím, vy to neberte nějak tak, že bych na vás chtěla tlačit nebo vyvíjet nátlak a do něčeho vás nutit. To vůbec ne. Jen jsem vám chtěla říct, že tahle knížka existuje a jestli máte rádi pejsky,
tak že byste si ji teoreticky mohli koupit a přispět na dobrou věc. V podstatě jsou to příběhy, tahle knížka je takhle. Ta knížka je tvořena příběhami od známých osobností, třeba namátkově, koho já sleduju, Marta Kubišová, což je úžasná paní a je to, řekla bych, jedna z nejvýraznějších českých osobností a celebrit, která podporuje pejsky, podporuje psí útulky, podporuje adopci pejsku. Je tam třeba i Patricie Solaříková, což je suprová holka. Já ji strašně ráda sleduju na Instagramu a mi se právě u tady těchto lidí, samozřejmě jsou tam další a další, to všechno prozkoumám. Jen jsem chtěla říct, že se mi hrozně líbí, když má někdo takhle mediální moc, je známý, tak když to svoje jméno spojí takhle s nějakou dobrou věcí. V tomhle se mi třeba líbí i Andrea Kerestešová, alias teďka Růžičková, která nejede teda pomáhání pejskům, ona jede zase pomáhání dětem, především si myslím. A to se mi taky líbí. Mně se prostě líbí, když nějaká celebrita, když může, tak když pomáhá a když je to takhle v souvislosti s pejskama, s psíma útulkama a něčím, co já takhle v soukromém životě vlastně dost jedu. Tak a tu komunitu mám strašně ráda, miluju komunitu psích útulků a takhle lidí, kteří adoptují si pejsky a takhle jak fungujeme, hlavně na tom Facebooku, tak já to mám strašně ráda, tu komunitu. A mám hroznou radost z téhle knížky a mám velkou radost ze všech známých lidí, kteří takhle taky adoptují a myslí na ostatní. Takže tuhle knížku už teďka tak doporučuju a pokud byste chtěli, tak si ji kupte. Jirča vás prosí. Jo. A já ji teda brzo budu číst, takže vám potom povykládám ještě víc. Ale nádherná, zevnitř i uvnitř má krásnou myšlenku, nádherné poselství, takže se psem mě baví svět. Ještě u mě uvidíte a děkuju vám teda, že jsem teď o ní tady mohla pohovořit. A já teda ještě než se dostanu přímo k Beletrii, tak vlastně ještě můžu ukázat jednu knížku, ne dvě knížky, které nejsou takhle románové klasicky. A mám tady překrásnou, opravdu překrásnou knížku, která se jmenuje Kruté příběhy sladké Francie. Taky i u mě ještě uvidíte. Kromě toho, až ji samozřejmě budu číst, tak ještě s nakladatelstvím Garamond, které tuhle krásnou knížku vydalo, tak my plánujeme soutěž. Takže doufám, že se to podaří, že se to vyvede a že soutěž bude. Tady tahle knížka vypráví příběhy z Francie, no, příběhy, které souvisí s Francií. Já mám Francii moc ráda a hlavně mám ráda tu francouzskou historii a miluju dobu Tří mušketýrů. Miluju filmy, které se odehrávají v té době, miluju, že Muži se železnou maskou, to je jasný, protože tam hraje Jack. A ten film mám hodně dlouho ráda, je to takový ten jeden z mých srdcových filmů, kdy mě přepadá i taková jistá nostalgie, protože už mi taky táhnou roky a už je to, už ten film mám dlouho ráda. Takže Francii mám ráda. A tahle knížka právě takovou sbírkou příběhů nebo vysvětlujících textů, či jak to nazvat, k Francii a právě k různým historkám, které se k ní vážou, ať už je to třeba Muž se železnou maskou, doba Tří mušketýrů, tak jiné věci. Já jsem se třeba tady koukala, že se hrozně těším na povídání o tom, jak to fungovalo v tehdejších nemocnicích. Kde to tady najdu? Já jsem to tady neviděla. Jo, proč byste nechtěli být pacientem středověké nemocnice? Takže já se na to moc těším. Uvažuji, jestli tuhle knížku budu číst kontinuálně s nějakou další, nebo jestli si fakt dám jako, že budu číst teďka jenom tady tohle o Francii a ponořím se do toho, ale moc se na to těším. Napsal jí český pan autor Zbyněk Kašpar, který vystudoval historii a kromě toho francouzštinu, pokud se nemýlím přímo, ano, francouzštinu a dějepis. A on se živí tím, že dělá průvodce po Francii. A ta knížka je teda nádherně zpracovaná graficky, kromě toho, že pro mě má i lákavý obsah. Uvnitř najdete hodně doplňujících obrázků, doplňujících fotografií. A ačkoliv samozřejmě je to knížka plná faktů a pro mě jistě nových informací, tak pořád se drží fakt v tom zajímavém stylu s takovou tou jiskrou a i s tou energií, protože ty náměty a témata jsou fakt hodně zajímavá. Já tady najdu aspoň, abyste trošičku něco viděli. Takže na tuhle knížku se moc těším a ačkoliv
fakt čtu spíš romány. A když ne romány, tak z nějaké té odborné, nebo odborné, populárně naučné, spíš třeba různé ty vrahy a tak dále. Tak tohle je taková pro mě úžasná výjimka. A když mi knížka přišla domů, tak já jsem byla úplně překvapená z toho, jak velká je, protože ona je docela velká. A i docela baculatá, takže možná mi zabere trošku víc času, ale moc se těším a vy se teoreticky těšte na tu soutěž. Ještě to bude v jednání, ale já si myslím, že to vyjde. Tak, plánuju pro vás hodně soutěží, protože vás chci nějak proměnit. No a poslední knížka, která není románová, potom se teda už přeneseme fakt do samých příběhů, různých žánrů, tak je to knížka, po které jsem taky hodně dlouho toužila. A to jsou Zapomenutí sériový vrazy. Já jsem kolem ní ještě chodila, když jsem minulý rok měla tu brigádu v Dobrovském, tak jsem se na ní chodila koukat vlastně každý den, co jsem tam byla. A opět se mi potvrdilo, že když něco chcete, tak nakonec si to stejně pořídíte. Takže opět. A tady v téhle knížce je 10 pravdivých a šokujících příběhů, které pobouřily celou Ameriku. Aspoň se to píše tady. Jsou to opět námětem vrazy, jak už říká název a vlastně i obálka. A já, co jsem se tím koukala, tak některé ty příběhy znám, ale některé neznám, což mě překvapilo, takže se na to moc těším. A opět je to populárně naučná literatura, literatura faktu, takže jsou tady i fotky. A bude to takové laicky vědecké. Nejdu tady ještě něco, teď jsem to přehlédla. Takže já se moc těším, protože kdekoliv, kde jsou vrazy, tak já potom nějak jako vnitřně toužím, což chápu, že může znít trošku zvláštně, ale už je to tak a vy už to znáte. Takže Zapomenutí sériový vrazy. A my teď teda se vrhneme na tu vlnu příběhu. Já asi budu skákat od jednoho k druhému, protože těch žánrů, těch knížek je tady hodně. Takže to asi nebudu nějak třídit a prostě to bude jedna velká smršť a uragán. A začnu knížkou, která je pro mě zrovna taková jako hodně VIP. A je to Paříž katakomby od Jeremyho Batese, od kterého jsme četli Les sebevrahu, bylo to ve společném čtení. Což byla knížka, která se mi líbila, protože mně se líbí všechny tady tyhle knihy. Je pravda, kdybych to srovnala třeba s filmy, tak nějaké survival filmy jsou rozhodně lepší, ale takhle mezi knihami je to pro mě jeden z velkých objevů, tady tento autor. A já osobně bych si strašně přála, aby v Česku vycházely jeho další knihy, protože on jich vydal hodně, rozhodně nevydal jen tady tuhle jednu sérii. Takže doufám, že jak tahle série bude nadále vycházet, doufám, že bude, tak třeba i jeho další knížky se objeví tady na našich českých pultech v knihkupectví. Moc bych si to přála. Tady tahle knížka tady nás přenese do Paříže, do katakomb. Je to opět z té série Nejděsivější místa v Česku, protože zatím knížky, které nepatří do této série, u nás v Česku nevychází, ale právě doufám, že se to změní. A Paříž má pod sebou síť katakomb, síť takových chodeb, které jsou tajemné a záhadné. Je na to natočeno i hodně filmů, poměrně. Já jsem viděla dvě filmové verze, nebo možná jenom jednu. A to se mi teda moc nelíbila, ale to určitě nebude případ tady téhle knížky. Pokud to bude alespoň tak dobré jako Les sebevrahu, tak budu spokojená. Pokud to bude ještě lepší, jakože podle komentářů to vypadá, že ano, tak moje srdce ještě více jásá a já se ještě více těším. Paříž katakomby mě určitě fascinuje jako každé místo tady z této série, protože ta myšlenka a vlastně když si připustíte, že to je reálné místo, které existuje a které fakt má v sobě hodně tajemství a asi i hodně zla, tak je taková děsivá a ta knížka se stane ještě takovou více sugestivní, více dusivou a více takovou možná i osobní, protože je to prostě na základě fakt pravdivého tajemného místa. Takže pokud máte rádi tajemnou jako já, tak se po tomhle autorovi podívejte. Můžete klidně číst Paříž katakomby, i když jste nečetli Les sebevrahu. Aspoň já předpokládám, že to na sebe nijak nenavazuje, jsem si tím jistá. Takže záleží, teďka už si můžete vybrat, jestli vás víc zajímá Japonsko a Les sebevrahu nebo Paříž a katakomby, třeba pokud se do Paříže chystáte. I když teda ty katakomby jsou určitě uzavřené, ale tak, jak se říká, kdo se někam chce dostat, tak no, uvidíme. Teda neříkám, že bych tam chtěla, ale říkám, že tahle knížka, pokud máte rádi tajemství, koukněte se po ní.
mám radost, že už mám doma. A teď třeba vezmu z téhle hromádky. A tady na mě kouká Katova dcera a hra se smrtí. Tak tuhle knížku asi vezmu jenom tak rychle, protože je to další pokračování z historické série Katova dcera. A tady tohle je konkrétně 6. dílem a odehrává se v 17. století a tahle série je i hodně dobrodružná a napínavá a moje babička ji má moc ráda, ačkoliv myslím si, že skončila někde u 3. dílu a dál nečetla, protože ona teď moc nečte, bohužel. Já se na Katovu dceru moc těším, ale ještě jsem teda nečetla ani jeden díl. Dá tady zase tahle hromádka. Mám knížku Pomsta. Vy možná vidíte, že je tady záložka, kterou vám ukážu, protože tohle je dvorní záložka mojí mamky. Je z obchůdku Druhá šance a je naprosto nádherná. A obchůdek Druhá šance celkově doporučuju, protože opět, když tam nakoupíte, tak ty peníze jdou na psí útulky a jsou tam překrásné věci. Ale zpátky ke knížce. Tohle je thriller od Sandry Brown. Sandru Brown máme doma rády a mamka jí má celkem dosti načtenou a teďka se právě do téhle knížky pustila, takže aktuálně je na straně 63. Takže potom, až bude mít nějaké svoje video o tom, co přečetla v říjnu, tak vám povypráví víc. Sandra Brown píše romantiky, ale píše právě i thrillery, které v sobě taky, mamka říkala, mají prvky romantiky. Takže dalo by se to označit spíš jako takové thrillery pro ženy se špetkou romantiky. Ale mamce se to moc líbí, i tahle knížka se jí zatím moc líbí, tak uvidíme, co na to řekne v konečném výsledku. Dále tady mám Manželský pakt a opět se dostanu k mamce, protože mamka tady tuhle knížku už přečetla, takže až natočí video, což bude teoreticky velmi brzy o tom, co přečetla v září, tak tuhle knížku tam uvidíte a ona vám řekne, jak se jí to líbilo. Ale můžu jako říct, že se jí to líbilo a já jsem ráda, protože od téhle knížky jsem měla od začátku velká očekávání, protože je to o tom, že novomanželé dostanou jako svatební dar, vlastně pozvánku do takové jedné skupiny, takového spolku, který má utužovat manželství, aby se nikdy nerozpadla a tak dále, ale právě je to spíše sekta, která je začne pomalu strhávat a ničit a terorizovat a mamce se to líbilo a já se na to taky moc těším, takže Manželský pakt. Ono to jde vlastně nakonec celkem rychle. Teď vezmu zase z téhle hromádky, protože tady těch knížek je méně, to jsem měla napočítat, což jsem neudělala, to mi nevadí. A jako další tady mám knížku Poháry touhy, které u mě taky ještě uvidíte, protože s autorkou Markétkou Harasimovou plánujeme soutěž, takže doufám, že to vyjde, opět je to v jednání, ale plánuju to. A tady tahle knížka, já jsem ji původně vlastně nechtěla, protože se celkem dost vyhýbám všemu, kde je erotika. A teď to nemyslím tak, že bych nějak ohrnovala nos nebo tak, a nebo byla nějak proti lásce, jak to říci, proti lásce, proti fyzické lásce, tak to shrnu. Ale mě moc nebaví o tom číst, já nevím proč. Prostě mě to moc nebaví, spíš mě baví ty vraždy. Takže jsem si říkala, že tohle asi není úplně pro mě, jako, že nejsem cílový čtenář. Což nevím pořád, jestli jsem cílový čtenář na tuhle knížku, ale nakonec jsem si ji vybrala. Protože kromě toho, že je tam teda erotika, tak je tam hodně i napětí a thriller. Protože autorka, ona ve svých knížkách má ty prvky erotiky, romantiky, lásky, ale píše i napínáky, detektivky, až jako mrazivé thrillery. Takže jsem si řekla, že to vyzkouším, protože by tam měl být nějaký psychopat, který pronásleduje ženy. A ještě by tam mělo být i nadpřirozené a duchové, takže jsem vážně hodně zvědavá, protože to je takový zajímavý elixír. A autorka provozuje i nakladatelství Maha, což je taky hodně zajímavé. A mimochodem je to velmi příjemná osoba, takže na knížku jsem zvědavá, říkám, pořád nevím, jestli já jsem úplně ten cílový a pravý čtenář k tomu, aby tohle knížku dokázal ocenit, ale vyzkouším ji a uvidím. A pokud vy máte rádi napětí a erotiku, tak tuhle knížku rozhodně kupte a pořiďte a přečtěte si, protože si myslím, že je ideální pro tady tuhle kombinaci, pokud ji máte rádi. Jako
další, já se ještě vezmu tady, z téhle hromádky. Tu mám Čekání na smrt, kterou taky uvidíte ve videu mé mamky, protože už ji taky stihla přečíst. Ona prostě čte strašně rychle a já to obdivuju a chtěla bych taky. No, Čekání na smrt, to je nejnovější knížka od Lizzie Jackson, která tady v Česku vychází. Mamce se líbila, ale trošku méně asi než ostatní knížky od Lizzie Jackson. Všeobecně by se asi dalo polemizovat nad tím, zda Liza Jackson v poslední době u těch svých knížek má trošku jako sestupnou tendenci. Možná asi ano, ale mamce se to pořád líbí a je to stará dobrá Liza Jackson. Tahle knížka byla zaměřená na to, že tam někdo vraždil teenagery, takže to se mamce úplně nelíbilo, protože asi jí to bylo trošku vzdálené, ale to vám povypráví sama. Ale jinak byla spokojená, my Lizu Jackson kupujeme všechno, co od ní vychází, takže tahle knížka nemohla chybět a mamka je rychlík. Ani slovo, to je taková krásná fialová knížka, která je superová jako podle námětu. A když jsem si přečetala i ten zadek, tak jsem věděla, že se mi to bude líbit. Nebo doufám, že se mi to bude líbit. Předpokládám to, jinak bych ji tady neměla, že jo. Ani slovo je thriller, kde hlavní hrdina je soudce a někdo mu unese 6letá dvojčata. A začne ho v podstatě vydírat a říkat mu, co má přesně dělat k tomu, aby ta dvojčata dostali zpátky s manželkou. Samozřejmě nesmí kontaktovat policii a tak dále, to je jasné. Podle toho, jak jsem si právě četla tady tu zadní část, tu ukázku, tak mi to přišlo, že to bude hodně napínavé a takové akční. Takže mám vysoká očekávání a doufám, že budou naplněna, předpokládám to a moc se těším. Taky tady mám Všechno není zapomenuto, což je taková zářivá knížka. Úplně jiná než jako takhle graficky, než jsem zvyklá, protože je to paperback. A ještě je to tak takové uřízlé, takže je to úplně takové zvláštní. Ale na jednu stranu je to super, ale je to zvláštní. A tohle je knížka o tom, že někdo znásilní holku, znásilní dost brutálně a trvá to dlouho. A ona teda přežije, ale nese si následky a právě snaží se vzpomenout, kdo to byl, nebo tady je napsané. Jedinečný psychologický thriller odhaluje fascinující poznatky o fungování lidské mysli a předkládá čtenáři příběh, v němž nebezpečí číhá mnohem blíž, než si vůbec dokáže představit. Takže určitě psychologický thriller, ale jsem zvědavá. Já si myslím, že buď to na mě bude až moc psychologické, anebo to bude hodně napínavé, anebo kombinace obojího. Takže jsem zvědavá a těším se samozřejmě jako na všechno. A potom tady mám Pod nebem Cornwellu, což jsme vůbec nevěděli, že vychází s mamkou, ale když jsme ji potom viděli v knihkupectví, tak jsme ji koupili, protože mamka má tady tuhle autorku moc ráda a tohle je teda její nejnovější román, který nenavazuje na ty předchozí, je to samostatný román a opět se tady budou prolínat dvě časové roviny, mám pocit. A mamka říká, že ta paní autorka píše moc hezky, jsou to takové poklidné příběhy z krásného, klidného prostředí, nádherné přírody a mamka se na ní těší a já taktéž, ačkoliv mamka má autorku zase víc načtenou než já, což je prostě klasika, že jo. Tady mám knížku Hadrový panák a spolu s touhle knížkou i tady tuhle panenku, kterou jsem si ještě ozdobila smajlíkem, jako očičkama a pusinkou, protože teďka je to náš maskot knihovny, nebo jeden z maskotů knihovny, takže moc děkuju. Dostala jsem panenku a tady tuhle knížku, což je teda zatím neprodejný výtisk, takový ten předběžný výtisk, protože knížka vychází až za nějakou dobu. A je to taková velká pecka, taková hodně očekávaná knížka. Já jsem o ní v Lákačce mluvila, že si myslím, že bude mít i dost dobře zvládnutý marketing. A myslím si to stále. A taky si myslím, že to asi bude jeden z nejvýraznějších thrillerů za tenhle rok, protože i mě podle té anotace a obsahu hned zaujal. Je to o tom, jak šílenec vraždí lidi a sešívá jejich části těla do jednoho hadrového panáka. Je to velmi brutální takhle na thriller. Uvidíme, jak to bude pojato uvnitř. Každopádně já se moc těším. Tahle knížka v zahraničí má úžasné ohlasy. V Česku nastupuje takhle jako
taky jako už s dobrýma doporučeníma, jak už jsem říkala, po té marketingové stránce, to bude dobře zvládnuté. Takže si myslím, že bude hodně čtená a uvidíme, jestli je tak dobrá, jak třeba já si myslím, že by bych to mohla, protože ten potenciál je velký, ten námět je super, takže jsem zvědavá. A taky bych se do ní chtěla co nejdřív pustit, když už mám teda tady tuhle přededici, tak abych ji stihla přečíst, než ta knížka vyjde oficiálně. Mimochodem, autor se jednu dobu živil jako záchranář, což mi přišlo zajímavé, to jsem nevěděla, a taky bojuje za práva zvířat, což je super. Takže Hadrový panák, těším se moc. Motýlí ostrov, to je knížka, kterou mám díky vám, protože já takhle čas od času si fakt pročítám třeba i komentáře na databázi knih, na různé knihy a snažím se najít autory, kteří by nám byli blízcí tím, co píší. Takhle jsem třeba, že jo, i Chrise Cartera objevila, což byl asi nejlepší objev roku 2017. Píšu si tipy, které mi dáváte v komentářích, potom to právě prozkoumávám a tak dále. Takže tady tuhle autorku jsem objevila jenom díky vám, protože já jsem ji vlastně tak nějak ignorovala, nebo jsme se nikdy nepotkali natolik, že bych nějaké její knížky koupila. A podle komentářů a všeho prostě, co o autorce mi bylo řečeno, jsem se rozhodla, že ji vyzkoušíme, protože by to mohlo být přesně to, co máme rádi. Prolínání současnosti s minulostí, prý neuvěřitelně čtivým stylem, silné příběhy, hluboké příběhy. Takže bylo těžké rozhodnout, jakou knížkou začít, protože v Česku jich vyšlo už víc. A protože jsme měli, i když ono to tak nevypadá, jo, ale protože jsme měli přece jenom nějak jako hranici peněz, které jako utratíme, tak jsme mohli koupit jenom jednu její knížku a ne všechny, což bychom třeba udělali dřív, ale teď to úplně nešlo, takže jsme koupili jenom tady tuhle, protože mamce přišla nejzajímavější. V podstatě opět prolínání, jak už jsem říkala, dvou časových rovin, dávné tajemství, taková rodinná sága, takže moc se na to těším. Ta obálka je překrásná. Všechny ty obálky od téhle autorky jsou překrásné, oni tak jedou v podobném duchu a nádechu a stylu. A těším se, až ji vyzkoušíme, popřípadě dokoupíme další knížky, protože já si myslím, že by se nám to mohlo líbit. Irská kráska, to je knížka, která možná tak trošku klame dojmem, protože možná byste tak řekli normální knížka, ale ona má skoro 600 stran, což je docela hodně. Je to historický román, který se odehrává v Irsku. Ta obálka je překrásná. Já jsem se na tuhle knížku moc těšila, protože jsem ji měla vyhlédnutou už dlouho. A já mám ráda tyhle historické příběhy, kde kromě lásky, romantiky je i dobrodružství. A to přesně ta irská kráska slibuje. Takže pokud to máte stejně jako já, tak tohle takové malé doporučení, že mi ta knížka zaujala, takže by mohla zaujmout i vás. Jak už jsem říkala, obálka krásná, skoro 600 stran a moc se těším. A potom tady mám knížku Pán hor, což nemůžu vlastně uvěřit, že tu knížku fakt tady jako držím a ukazuju, protože já jsem si několik let jsem si přála, aby tahle série vyšla znovu, protože já jsem po ní toužila jako milovník rodinných ság. Tady tohle je taková povinnost, takže pokud máte rádi rodinné ságy, tak utíkejte. Utíkejte do knihkupectví a kupte si Pána hor. A jsem moc ráda, že tuhle sérii začala vydávat zrovna Baronet, že nám jako umožnil přinesl tento velký návrat, dlouho očekávaný návrat této epické ságy rodinné. Autorkou je teda Hanna Marie Kernerová, já jsem od ní četla Hodinu po půlnoci a můžu potvrdit, že její styl psaní je v skutku královský. Takže se těším, až tím mým stylem, který se fakt neuvěřitelně dobře čte, budu číst tady tuhle rodinnou ságu, která mapuje teda asi šest generací jedné rodiny, takže to začíná v roce 1785 a mám pocit, že to končí až někdy v druhé polovině 20. století. Je to fakt údajně strhující, úžasné. Vy sami někteří jste mi psali, že to fakt stojí za to, že to je pravda, takže já asi ani tady už nebudu říkat, co všechno jsem o téhle knižce slyšela, co všechno jsem o ní četla, protože to jsou v podstatě samá superlativa. Takže pokud máte rádi rodinné ságy, tak si Pána hor přečtěte spolu se mnou. Druhý díl vychází už v listopadu, takže poměrně za chviličku, že přečtete jedničku a potom můžete plynule navázat na dvojku, má to teda 6 dílů.
pokud se nepletu. A moc se na to těším. Moc se na to těším a jsem strašně moc ráda, že ta série vychází znova a že jsem se fakt toho dožila, protože potom poslední dva roky jsem už přestala doufat v podstatě. Potom tady mám knížku Madame X, což je knížka, kterou najdete v levných knihách za velmi atraktivní cenu. Teď přesně nevím kolik, ale byla to velmi atraktivní cena. A já bych tímhle chtěla ještě jednou strašně moc poděkovat Ivetce, která pracuje v levných knihách v Brně, tam u Teska, a která mi tady tuhle knížku sehnala, protože nebýt jí, tak ji nemám. Takže Ivetko, strašně moc děkuju a držím pěsti se školou, se čtením a úplně se vším, co děláš. A tady tahle knížka, tady napsané. Milostný román, rodinná sága i obraz bouřlivého politického klimatu ve viktoriánské době. Životní osudy ženy, která si nezdolně klestila cestu světem neznajícím sletování. Je to příběh porodní báby. Knížka má poměrně dobrá hodnocení a hlavně v těch levných knihách fakt byla za úžasnou cenu. Takže pokud zase máte rádi historické dobrodružné příběhy, kde hlavní roli hraje porodní bába nebo kde ty porody a tady tahle vlastně gynekologie hraje podstatnou roli, tak po tahle byste se možná mohli kouknout kor, když je v tak příjemné cenové relaci. Takže Madame X, jsem moc ráda, že ji mám a mám ji právě jenom díky té Ivetce, takže děkuju. A poslední knížka, kterou vám tady dneska ukážu, už mi tady spadla i panenka, tak tady asi nebude držet. Že nebude, no. Tak poslední knížka, opět jsem nevěděla, že existuje, opět jsme ji viděli náhodně v knihkupectví. Je Někdo tě vidí, což bych zase jako chtěla tak jako doporučit nebo říct lidem, kteří mají rádi stalking. No, mít rád stalking tomu. No. Kteří mají rádi stalking, aby se po ní když tak koukli, protože tady je napsané. A to je úplně super, protože když si to přečtete, tak mě z toho mrazí v zádech. Jak rychle umíš běhat? V podpadcích a úzké sukni, když tě do boku bouchá kabelka. Jak rychle? Když jdeš na vlak na poslední chvíli a chceš se co nejdřív dostat domů, máš už jen pár vteřin. Jak rychle poběžíš? A co když neběžíš za vlakem, ale o život? Hlavně hrdinka Zoe má prostě pocit, že po ní někdo jde. Že se na někdo napíchl a někdo ji pronásleduje. A je tomu asi opravdu tak. Takže já mám stalking jako hodně ráda v knížkách, je to právě takový jeden z prvků, který mě dokáže vyděsit tou svojí reálností a v podstatě tomu, že tomu nedokážete zabránit, i když třeba, dobře, vezmu třeba příklad sebe, teoreticky, když natáčím na YouTube a vidí mě víc lidí, než by mě vidělo jako v reálném životě, tak asi mám větší šanci, než někdo, kdo to nedělá, což teď jako zní ještě víc děsivě, super, Irčo. Ale v podstatě každý z nás, asi především holky, i když kluci taky, ale u holek je to asi rizikovější, máme šanci, protože nevíte prostě, kdy se komu zalíbíte na ulici, nebo tam to většinou je, že zalíbíte, že tam je nějaká láska, taková láska, no, láska. Takže Někdo tě vidí, pokud máte rádi stalking, tak od té autorky teda ještě vyšla knížka Má je vina, tu doma nemáme, tu asi koupíme spíš na základě toho, jak se nám tady tahle bude líbit. No, a to byla opravdu velká kupa knížek a moc slov od Irči a velké povídání, dlouhé povídání. Takže já vám moc děkuju, jestli jste se podívali do konce. Jak vám něco řeknu? My tady, tahle místnost, co natáčím, je vlastně taková ústředna, že kdokoliv jde do našeho domu nebo z našeho domu, tak se to děje tady, právě. A já mám takové štěstí, že vždycky, když natáčím video, tak minimálně třikrát tady někdo projde, kluci začnou štěkat a já to musím přerušit. A nejlepší je, když prostě vám chybí asi 5 sekund do konce videa a musíte to přerušit asi na 5 minut, než právě babička tady přejde. Takže se omlouvám, že to občas to video jako tak osekávám, ale bohužel to asi neovlivním, protože já kdybych třeba chtěla natáčet v noci, což by byl větší klid, tak to taky nemůžu, protože tady v téhle místnosti spí mamka, takže bohužel to musím dělat tady v těchto hrozných podmínkách, to je hrozný. No tak trošku vtipkuju, ale je pravda, že fakt vždycky, když natáčím, tak tady to musím několikrát přerušovat a je to takové velmi chaotické pro mě. No to je jedno a asi i pro vás. Děkuju vám, že jste se mnou teda zase strávili velkou část vašeho dne. A budu se na vás těšit příště. Jako vždycky, jakékoliv připomínky, komentáře, názory, nápady, myšlenky, mi sdělte do komentářů, já si to moc ráda přečtu, jako vždycky. Mějte se krásně a uvidíme se zase brzo. Ahoj!
Jinak omlouvám se, ach, ta moje hlava děravá, samozřejmě ještě soutěž, na kterou jsem úplně zapomněla a to by byl hrozný hřích a strašná škoda především. Takže soutěž, takhle opouštění, ještě jednou se omlouvám. I ve společnosti s audiotékou, no ve spolupráci s audiotékou. A budeme soutěžit o knížku, o audioknížku Jediné pravé lásky, což je od autorky, která napsala knížku Možná v jiném životě, která vyšla u Mladé fronty, četla jsem ji a líbila se mi. No a knížka Jediné pravé lásky je strašně dobře hodnocená. Já sama jsem zatoužila si ji koupit, takže ji přidávám takový ten svůj pomyslný seznam. A pokud byste chtěli vyhrát audioknížku Jediné pravé lásky, tak stačí, když mi do komentáře po tohle video napíšete svůj e-mail a odpovíte na otázku, jak plánujete trávit Halloween. No a to je všechno, takže jo, děkuju vám, v popisku videa najdete ještě dva odkazy přímo na knížku na audiotéce a ještě jednou se omlouvám, že to takhle dělám opožděně a zpětně, ale hlavně, že jsem úplně nezapomněla a ještě tady tuhle soutěž do videa teda takhle přidávám. Tak jo, to je opravdu už všechno, mějte se krásně a užívejte si říjen.